Eilat, to je nejjižnější město Izraele, jediný dotek tohoto státu s Rudým mořem. Z pláží Eilatu můžete sledovat hnedka 4 země najednou. Samotný Izrael, tamhle vzadu Jordánsko, tímto směrem Egypt a když je hodně dobře vidět, tak tímto směrem hodně dozadu Saúdskou Arábii. Eilat na jihu Izraele je jedno z nejsušších míst na světě. Ročně zde naprší maximálně 30 mm srážek, takže se není třeba nijak obávat zatažené oblohy a dešků v době dovolené. První jasná zmínka o Eilatu je už v Bibli, v 5. knize Mojžíšově. Město bylo významné proto, že leželo na obchodní cestě z Arábie do Egypta a Fénicie. Současné obyvatelstvo je z 80% židovského vyznání, zbytek tvoří muslimové a křesťané. Nejteplejším měsícem roku je červenec s 40. Nejchladněji je pak v lednu, tehdy teplota klesá v noci jen k 10 stupňům. Voda v Rudém moři má ale po celý rok průměrnou teplotu relativně stabilní, mezi 20 až 26 stupni, tedy ideální podmínky na plavání, surfování a potápění. Pláže v Eilatu nejsou nijak dlouhé, jsou kamínkové a moře je téměř bez vln, za to průzračně čisté. Turistickou atrakcí číslo 1 je v Eilatu podmořský svět. Dostanete se zhruba do hloubky 6 metrů a budete moci pozorovat exotické ryby, podmořské želvy a kdo bude mít hodně velké štěstí, tak i delfíny. Město na okraji Negevské pouště ročně navštíví 100 000 turistů z celého světa. Zajímavostí je letiště přímo v centru, kdy obří stroje přistávají těsně nad střechami hotelů. Letecké společnosti z Česka a Slovenska však využívají povětšinou letiště Ovda, vzdálené 50 kilometrů. Autobusovou jízdenku do Eilatu doporučuji koupit s předstihem přes internet. Cesta trvá 3/4 hodiny. V městské hromadné dopravě bývají u sedaček USB zásuvky pro dobíjení mobilních telefonů. Busem se lze dostat i do 25 kilometrů vzdáleného údolí Timna. Jde o kombinaci přírodních scenérií, pískovcových útvarů a starověkých památek. Pozoruhodné jsou 50-metrové Šalamounovy sloupy, ruiny egyptského chrámu, skála v podobě hřibu či tunely v pískovci. Cenová hladina pobytových zájezdů je v Izraeli u Rudého moře oproti Egyptu vyšší. Mnozí turisté z Česka a Slovenska však navštěvují město Eilat individuálně. A to hlavně po zavedení pravidelných linek z Prahy a Bratislavy.